Borci, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude takový video spíš tady jenom ze studia nebo z mýho pokoje a nebude to sklo, protože venku zase prší jak prase, chtěl jsem vyrazit a tak mě napadlo video, že bych mohl natočit, co používáme za techniku, čím natáčíme a podobně, že jdem na to. Používáme foťák, prostě normální foťák. Je to starší model, je to ještě na tužkový baterky, 2áčkový, jo. Je to starší model, ale furt to plní. Teďka to video točím na svůj mobil, protože to není tak kvalitní, z foťáku by to bylo mnohem lepší. A fotíme fotky na tohle a já jsem s tím fakt spokojený, nedá se na to nic stěžovat, jo. Akorát je blbý dát na ty tužkový baterky, protože se to hned vybije. Musíte kupovat nový, ještě to nejde na nabíjecí, jede to jenom na nenabíjecí, což je jako lehce blbý, ale žít se s tím dá. A furt to plní to, co má, furt je to lepší jak mobil, nemusíte vytahovat mobil. I když je to jednodušší točit na mobil, ale my to děláme na foťák a editujeme to na počítači všechno. A taky to tam dáváme přes počítač, takže nejsme nějaký kyďáci, co by to dělali všechno na mobilu, v CapCutu, jo. Děláme to pořádně, prostě v počítači. A tohle by byl foťák, ten používáme jakoby na to natáčení a focení. A teď se vrhneme na akční kameru, kterou taky občas akční používáme takovouhle nádhernou Niceboy kameru. Na začátky dobrý, ale už si chceme koupit GoPro Hero 13, nebo možná půjdeme volbu 12. A jinak tohle se budeme používat dál, protože oni ty záběry z toho jsou dobrý, ale víte co, prostě je to taková základní Niceboy kamera. Jestli chcete vidět na to unboxing, který jsem natáčel asi před rokem, pak jsem byl ještě takový kyďák, tak tady máte kartu, jestli tady, nebo tady, to nevím. Jestli chcete, tak se na to můžete podívat po tomhle videu. A taky jako na začátky dobrý, jako, ale když už chcete fakt točit pořádný videa, tak si určitě poříďte GoPro, je to lepší. Ale zase GoPro je dražší, ale na začátky si tohle si myslím, že je dobrý. Si to nějakých 1200, dávám tady fotku toho, tady takhle budete mít fotku a nic, je to dobrý a ještě vám tady ukážu naši mašinu, na který editujeme videa, takže jdem na to. Je to MSI, teď nevím přesně řadu, ale fakt nejlepší top značka, jako vůbec se to jako neseká se to, máme 4K obrazovku, takže všechno krásně přehrává, vůbec se to neseká, má to pořádnou grafickou kartu a je to fakt dělo, je to prostě jako za 20, no, tak jako co chcete prostě, je to už jako hodně dobrý komp a nic, to by bylo asi všechno, ještě si ukážeme nějaký videa z foťáku, abyste měli představu, jak je to dobrý. A z kamery taky určitě. Určitě. Takže jo, to by bylo pro dnešní všechno a jestli se vám líbí naše videa, tak dávajte like, odběr, koment a čus!